Ty jsi čurák. Úplně se s tím braňte, ty pičoj. Až keše mi padají. Udělej jste klího psa, vole. To já za to umí, vole. Ještě jedna poslední, taková ta klidná. Taková ta klidná. Ej, píčo. Takový ninja píčo, vole. Tak to je můj píčo. Poslední, no, poslední. Kamor, ty píče. Ještě jedna. A teď už jako hávu, že můžeme domů zapnout, tak já poslední. Tak ještě jedna. Ní ode mě píče, vole. Když si nedáš říct. Co nedáš říct? Ty nedáš říct. Že učil píče, neboj, to jde tam vzadu, vole. Začal si s tím píčem, vole. Martina! Sarrato, bacha učitel. A furt to taky mobilně. Dobrý ještě víc nápadný. Takže s náma na druhou. Že ten pičus to není. Nikdo tam není, jo. Na to bude nejbolé. Ne, nejde. Jo,